Tak, máme za sebou první praktické vyzkoušení všech pistolí Glock generace 6, které jsou aktuálně k dispozici, to znamená Glock 19, Glock 17, Glock 45 a Glock 49. Vystříleli jsme z toho zhruba 300 nábojů a první rychlé zhodnocení je vlastně strašně jednoduchý. Ty změny na ergonomii se už při manipulaci zdály být takový, že jsme si je vyhodnotili jako pozitivní a jenom jsme čekali, jak se nám to potvrdí nebo jak moc se to potvrdí v rámci střelby. A to se potvrdilo. Naprosto upřímně, myslíme si, že to je jednoznačně krok správným směrem. Neznamená to, že z Glocku třeba 5. generace by se střílelo špatně, z tohohle se střílí prostě líp. Líp se to drží, líp se to chová, velmi pěkně se z toho střílí. Určitě doporučujeme, vyzkoušejte si to, určitě v nejbližší době na různých střelnicích po celé republice budou k dispozici ty zbraně. My je máme díky tomu, že spolupracujeme s dovozcem firmou MPI.cz, takže děkujeme za zapůjčení této testovací sady hned druhý den potom, co ho dorazili do republiky. Máme z toho velmi dobrý pocit. Udělejte si vlastní názor, porovnejte si to a věříme, že řeknete, že jsme měli pravdu.